mají zase týden volno, ale to je zase týden tady přes léto v jednom kuse. To je fakt oprus, tyjo. To je pravda. Leto uteče ani nevíš jak, jo, a tady to celý... No uvidíme. To náhradí. Když jsme tady vyhrávali 14 v kuse, tak to pak jsme šli dvakrát ale je to v čongu, tyjo. No uvidíme. Uvidíš, no, hele, já myslím, že by to bylo dobrý takhle, no. Ale takhle s Pepou, co tu mám, tak je to fakt vyhovuje. Tak čau, ahoj, no v pátek přijdu později zase. Jo, klidně. Jo? Já jsem prostě se dřív začal. Já vím, čau. Čau. No jo. Слушай, ну да, зачем?